No. No ser. Počkej. Otevři. Ahoj, já jsem Adam Kajumi a dneska vás vítám u videa, na který jsem se já osobně těšil ultra mega dlouho, protože dneska je konečně hezký počasí, vysvětlo sluníčko, je sucho, není bláto a tak podobně a já vám dneska konečně můžu po dlouhé době představit svoje nový auto. Těším se na to jak malý kluk, tak pojďme na to rovnou bez nějakého pokecávání. Let's go! Tak se seznamte s mojí novou kráskou, kterou jsem si teda před nějakou dobou dovezl z ciziny do Česka. Je to teda Ford Mustang 2015. Není to úplně nový, koupil jsem si to asi nějaký 3 roky, vlastně 4 dneska, už 4 roky starý. Je to 2,3 EcoBoost, což se k tomu taky dostaneme. Proč tady ta motorizace, když jsou v úvozovkách i nějaký jiný, ne v úvozovkách. K tomu se taky dostaneme, proč jsem tady ta motorizace, proč jsem si nevybral třeba klasický 5 litr, což hodně lidí jakoby většinou kouká po 5 litru, já jsem zvolil tohleto, má to docela dobrý důvod. Ten samozřejmě hlavní důvod je spotřeba, protože to žere prostě málo, já jezdím jenom, nebo hlavně na 90% jezdím po Praze a o spotřebu opravdu řeším, jestli mi to budeš zrát 20, jako 5 litrů, který jsem měl půjčovaný tolikrát, anebo 10, tak jako tady v tom, když prostě jsem to měl nějaký půjčovaný tolikrát, než jsem si to vlastně koupil sám. Ale k tomu se ještě dostaneme. Na tomhletom autě jsou krásný velký kola, jsou tam dvacítky krásný černý kola a tyhle jsem vždycky chtěl. Na první pohled, co bych tomu vytknul, je barva. Já nemám úplně rád běžný auta, myslím tím jako barevně běžný. Nemám rád stříbrnou, úplně nemám rád černou. A chtěl jsem vždycky mít jako nějaký auto, který bude atypický. Nicméně já chci natočit celý můj progres, celou moji cestu toho, jaký budou úpravy, jakou tam dáme barvu a všechno, co s tím vymyslíme, tak chci natočit přímo jako progres. Takže takhle to auto teďka, jak tady je, tak kromě Wayfuku, který mi už udělali, tak takhle jsem ho koupil. A postupný jakýkoliv úpravy, jakýkoliv vylepšení, pak budu když tak dávat na Instagram, popřípadě na YouTube. Tady si dokonce můžete dát i nějaký měřič tlaku turba. A tam je přesně vidět, jaký má turbo tlak. Sice nemůžeme, je to úplně dobrý, ale může to být třeba zajímavý v momentě, kdy třeba chcete nějakým způsobem vidět, kdy to přesně zabere, třeba když jdete na spotřebu, tak se vyplatí jezdit prostě nějak okolo toho tlaku nula, že jo, nebo nějaký ty stupnice nula a v tu chvíli to má vlastně nejlepší vlastně spotřeba lomeno výkon, což znamená, že je ten nejlevnější za prostě co nejmenšího výkonu, dá se říct. No, hele, někdo říká, že tohleto je v uvozovkách jenom EcoBoost. Já říkám, že to je jenom lepší varianta pro lidi, co řeší spotřebu, protože výkon to má a kor po těch všech úpravách to bude mít výkon větší než 5 litr. Zvuk to taky má, což si můžeme ukázat na tyhle okresce, potom máme nahoře. Spotřeba prostě, když budeme jezdit nějak kombinovaně, tak tam bude třeba 9, jo. Oproti třeba tomu 5 litru, kdy opravdu kombinovaně má člověk tak jako 13, když si dělá volovinky, tak nějakých 25. Zatímco, když tady s tím dělá člověk, ale možná tam jsou ty okýnka, zatímco, když tady s tím EcoBoostem člověk dělá volovinky, tak se dostane nějakých třeba 14, což je docela jako velký rozdíl podle mě. Viděl jsem třeba i několik youtuberů v zahraničí i v Česku, který právě mají taky Mustangy a taky o nich vypráví vlastně svoje. Viděl jsem video od Menta, kde vlastně prezentoval jeho Mustanga. Ment má právě 5 litr, ale jestli se nepletu, on tam říkal, že mu to žere nějakých 16. A to je přesně jakoby ta věc, o které já třeba mluvím. Jasně, 5 litr bude mít jako hezčí zvuk z výroby, jako sériově pojede rychlejš, líp, prostě zkrátka. Bude v uvozovkách ve všem lepší. Na druhou stranu ale žere mu to 16. Mě to tady žere 10. Zvuk bude, řekněme, trošku horší. Zvuk bude trošku horší a spotřeba bude výrazně menší. A pořizovací cena toho auta bude, já nevím, třeba nějakých 150 tisíc bude levnější, něco takového. Tady máme krásnou rovinku, kde se... Krásně.
Vlastně tady ten zvuk je díky tomu, že tam jsou vejfuky značky Rush, což jsou takový ty vejfuky, které právě dost jako vylepšejí zvuk každého Mustangu. Já jsem vlastně viděl to porovnání, když kamarád má právě půjčovnu Mustangu a když mi vlastně půjčoval různý jeho auta, různý jeho modely, tak on postupně dal na všechny modely právě tady ty vejfuky značky Rush a je to opravdu jako o poznání obrovsky. To je no. Je to vlastně o poznání opravdu jako velký rozdíl. A i na tomhle jakoby EcoBoostu, který vlastně ze série má udělaný ty vejfuky tak, aby moc jakoby nezněly, aby tam samozřejmě, aby se zveličoval jakoby ten 5 litr, tak když se tam vymění, tohle jsou čistě jenom koncovky vejfuku, to není celý vejfuk, tam ještě budeme, oni mi budou dělat tlumiče, mi budou dávat nějaký ještě, co si tam, nějaký sportovní tlumič, mi tam dá, já jsem vás tolik nevyznám, ale viděl jsem to takový ten prostřední tlumič pod autem, ten mi tam pak dá jiný. Nějaký ještě designový úpravy mi tam ještě hodí a bude to pak řvát úplně jako parádně. Každopádně tyhle ty všechny úpravy uvidíte potom dál na YouTube, ať už v nějakém speciálním videu, nebo ve videu, kde pak bude už celý ten Mustang vlastně úplně hotový podle mých představ. Takže na to se můžete ještě těšit, na to se ještě můžete těšit, protože to bude celkem stranda a jsem zvědavý, co s tím ještě dokážeme vymyslet. Já si myslím, že zrychlení je taková ta věc, která asi kluka nikdy neumrzí, já nevím. Já už jsem za ty dva roky, co mám řidičák, už jsem najel přes 150 000 km, ale stejně prostě, když se mi dostane do ruky nějaký sportovnější auto, což jako Mustang není úplně jako sportovní auto, ale jakmile se mi dostane do ruky prostě cokoliv, co jede, tak to prostě je taková věc, který asi kluk nikdy nevyroste. Samozřejmě spousta lidí řeší, jestli tady to auto jde používat každý jako každodenní auto, jako každý jiný auto a jestli to jako teda žere, že Mustang, vždycky takovou Mustang měl takovou nálepku, že žere strašně moc. Já si nemyslím, že žere strašně moc. Teďka tady máme nějakých 12,6, to tady chvilku stojíme, máme tady 12,6, což je jako při tady ty prostě brzda plně úplně v pohodě. Úplně v pohodě, tak každý auto, který trochu pojede, bude řád něco podobného, když bude v benzínu. A tady vepředu prostě je místa dost, vzadu teda je to trošku horší. Tam je místo fakt jako max pro dva, to třetí místo tam není. A teda ty dva se musí mít opravdu rádi, protože když se nebudou mít rádi, tak to nebude úplně skvěle. To bych spíš volil trošku jiný druh auta. Další zásadní věc, co je samozřejmě kufr. My tady máme figurantku, která nám může předvíst, jak to v kufru vypadá, kolik tam je místa, tak ji hnedka pojďme použít. Krásnou figurantku. Tak se pojďme podívat. Tady někde jako je ten čudlík, yes. Super. Je taky zajímavý, tam je taková ta pojistka, že jo, která se otvírá jenom, když tam někoho zavřeš. Každopádně, hele Klárko, my tě dneska použijeme jako figurantku. Super. Mám zase tu nejlepší roli. Máš tu nejlepší roli, dneska budeš náš figurant, který bude se snažit tady toto dotáhnout. Nebo asi radši ne, já tě spíš otevřu, já nevím, jestli pak jde nějak vrátit zpátky. No. Vem to popředu, vem to po hlavě. Jo. No, teďka ať se nepropadne. No to je další nevýhoda Mustangu, on má nespevněný kufr, nevím proč teda, jo. Vidíš, Klárek? Výborně, Klárko, já tě malinko zvednu jenom. Tak, dobrý. Hele, tak jednoho člověka můžeme ho zavřít úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Ale já tady mám celkem jako dost místa ještě. Cože? Já tady mám celkem dost místa ještě. Jako, že bych tam šel taky, jo? No, tak kdyby se chtěl přidat. No tak samozřejmě, abychom demonstrovali, že Mustang má jako velký kufr. Já se tam klidně přidám, počkej, no tak já si to teda přidám, počkej, tady mám úplně plný věci. No to vůbec nevadí, tak počkej. Ta jezdí auta, vypadá, že se chceme uníst navzájem asi. Tak počkej, já jdu k tobě, jo? Tak jestli tam jako zvládnou být dva lidi. Haj. Nazdar. Počkej, Stando, otevři. No to je super. Tam je takový tlačítka. Ty vole, fuj. Konečně čerstvý vzduch, tyjo, Stando, to se spolu vyřídíme. Tak výborně, tak teďka jsme otestovali kufr, kdybyste někoho chtěli uníst, což teda dneska nebyl záměr, ale každopádně můj kamarád má se dneska rozhodl, že nás tam zavře a už nás nebudem kde. Tak opravdu můžete teda uníst až dva lidi.
Takže tohle to bylo z dnešního videa všechno a pokud byste chtěli, abychom příště vzali Mustanga na nějaký driftování, na nějaký závodění, na nějaký letiště volný, kde si můžeme pořádně projet až do maximálky, až do absolutních hranic, tak dejte komentář, dejte like a sledujte mě na Instagramu. Mějte se skvěle a čau!